naše kosmetické balíčky už jsou rozděleny, protože jste volali, milí diváci, já vám za to moc děkuji. Těším se zase na další kvízy. Pro dnešek vyhrála paní Mašková. Anna ze Zlína a pan Jaroslav Klovrza z Prahy 4 Komořan. Tak, ti se mohou radovat z této příjemné kosmetiky. Ještě jednou děkuji a teď pozor, protože si budeme povídat o tématu veskrze, krásném, protože je přírodní a všichni ho potřebujeme. Tak, přátelé, toto je praděda Karel. Toto je praděda Karel, myslivec, který má samozřejmě, bo měl samozřejmě blízko k bylinkám, k přírodě, a protože přírodě věříme, tak Hanička Parmová všechno od něj odkoukala, na všechno se vyptala a je dneska věrná pokračovatelka jeho moudrosti. Takže k nám bude chodit pravidelně jako ta pravá bylinkářka, která nám bude radit, jak na to, abych dřív, než půjdeme pro nějaké opravdu chemické léky do lékárny. Je to tak, Hani? Je to tak. Tak, dobrý den, ještě jednou přeji. A začínáme podzimním detoxem. Já se ptám, co to je a jestli vůbec je to potřebí. Je to potřebné, jsme v měsíci říjnu, čínská medicína, měsíc říjen má ve znamení psa. Pes je ochránce a pes je ochránce imunity, co se zdravotního hlediska týče. To znamená, že je to měsíc určený přímo na posílení imunity na zimní období, abychom neonemocněli. Říká se, že nemoc je vítězství bacilů. Takže my chceme, aby bacily nezvítězily. No a co pro to můžeme udělat? Že jo? Můžeme připravit prostředí, které znepříjemní trošku život těm bacilům. To znamená, že my potřebujeme nastolit v organismu rovnováhu, protože jakákoliv nemoc se může rozvinout pouze tam, ano, kde je ten terén připravený, je tam nerovnováha. Kde je oslabený. Kde je oslabený. Mm. Takže my vlastně budeme se snažit harmonizovat všechno to, co je v nerovnováze. No a co je teď tak hned za rohem, co nám hrozí teď v tomto období? Je to kašlík a je to rýma třeba? Je to kašlík, je to rýma, je to prostydnutí, protože třeba dneska teda je krásné počasí, ovšem už někde začínají přízemní mrazíky. No a my si v euforii z babího léta nemusíme ani tak pořádně uvědomit, že už teda je potřeba se oblíknout. Nebo naopak zase někdo se oblíká moc. Já jsem třeba teďka viděla v metru tak desetiletou holčičku, zimní boty, teplý kabát, čepici. No co z toho může To není dobře, no. To není dobře oblečená na to, že venku teda se udělalo sluníčko a počasí se zlepšilo. Takže je potřeba začít třeba i tím oblíkáním přiměřeně, mít na sobě několik vrstev a slíkat se jak slupka od cibule, nebo se naopak oblíká. Takže nás vlastně čeká období, kdy nemusíme zaznamenat prudkou změnu počasí, takže já nevím, z 22 stupňů budeme mít ráno přízemní mrazíky, můžeme prostydnout. No a samozřejmě lidi, kteří dřív onemocní, tak mnohdy jsou hodně bezohlední, takže zase, když vemu příklad metra, je jim úplně jedno, že píchá, prská, kašle, no naprská si do ruky, kapesník nikdy neslyšel, že se používá. No a když šáhne na to madlo, tak samozřejmě někdo jiný. Tak dřív, než oni se naučí to, jak slušnému chování si nechat jenom pro sebe, tak my se naučíme se proti tomu bránit. Takže co doporučujete, Hani? My můžeme začít tím, že víme, že zhruba 80% imunity vzniká ve střevech. To nám lékaři opakují každou chvíli. To je pravda. Takže vlastně potřebujeme mít dostatečně funkční střevo. Navíc zase, když vezmu tu čínskou medicínu, podzim je období, kdy je hodně aktivní prvek kov, kam patří právě tlusté střevo, plíce a kůže. Takže my vlastně potřebujeme posílit činnost tlustého střeva, posílit činnost plic a všechny problémy, které vlastně nestačíme odstranit, tak se můžou projevit právě v tom okruhu plic, což můžou být ty kašlíky. Na podzim se obvykle zhoršují i ekzémy a jakékoliv kožní onemocnění, protože ta kůže vlastně nestíhá zpracovat to, co teda střevo nezvládá. Takže můžeme udělat podzimní detoxikaci. My k tomu třeba používáme pročištění střev francouzským zeleným jílem, což je vlastně hornina, která mechanicky čistí střeva a tak, jak se spolkne, tak se vyloučí. Jste říkala zelený? Zelený jíl.
To jsme se domlouvali, že bychom nechali přímo jeden pořad přímo na střevům a všem problémům. Výborně. Potom můžeme posílit organismus tím, že budeme pít různé bylinkové čaje. Teď je období šípku. Ano. Můžeme dělat i dětem denně šípkový čaj. Ten má hodně vitaminu C. Může se nasušit, může se zpracovat, děti si můžou udělat korálky, to je jedno, prostě šípky mají teďka sezónu. Můžeme dávat zase hlavně těm dětem denně jedno jabko. Babičky říkali, že jedno jablko denně zažene doktora od domu. Takže děti do školy denně jablko, dospělí jedno, dvě jabka a mělo by se zlepšit i imunita. Ty jablka zase i obsahují vlákninu, takže zase posílíme střevo. Jabka obsahují hodně vody, obsahují minerály, vitamíny, stopové prvky, takže si uděláme dobře. Když bychom prostydli, tak je na to vynikající čaj. My jsme si připravili recept, já nevím, jestli ho z režie ukážou. Je to takový sirup na podzimní pohodu nebo nehodu. Je to suroviny. 2 litry vody, kilo cukru, 2-3 paličky česneku, 4 cibule, 15 deka křenu, 4 citrony a 10 deka zázvoru. Postup je takový, že cukr nasypeme do hrnce a za stálého míchání uvaříme světlý karamel. Karamel zalejeme vodou a opět za stálého míchání vaříme až do rozpuštění. Po vychladnutí roztok nalejeme do 3 litrové láhve od okurek. Ano, a teď do toho roztoku přidáme nadrobno nakrájenou cibuli, prolisovaný česnek, najemno nastrouhaný křen, zázvor a citrony nakrájené na kolečka. V lahvi ponecháme 2 týdny při pokojové teplotě louhovat, pak scedíme, nalejeme do malých skleniček a uchováváme v chladu. God, to je ale vždy živné. No teď už ano, cítím, že musím být zdravá. Vitamíny, minerály, i to teplo, protože ten sirup prohřeje výrazně. A pak jak se užívá, jak často? Užívá se v tomhle období jako prevence 3x denně lžičku. Můžeme rovnou do pusy, ale já bych spíš zvolila teplou vodu. Ne vařící, ale teplou do těch 40 stupňů, aby se uchovaly právě ty minerály, vitamíny, stopové prvky i enzymy. Rozmíchat ve vlažné vodě a potom v období, kdy teda bychom měli pocit, že teda na nás opravdu něco přistálo, nějaký bacil, tak bych použila třeba i 5x denně intenzivní kůru vlastně z toho udělat. A teď jako takto jenom preventivně, stačí 3x denně. Ten karamel důžičku. Tam je z toho důvodu, že cukr překyseluje. Když cukr projde procesem, že skaramelizuje, tak se z něho vytvoří zásadotvorná látka. Ano. Samozřejmě je sice kalorický, ale už nepřekyseluje. A my potřebujeme, aby organismus byl v rovnováze právě mezi kyselinama a zásadami. Protože organismus je překyselený a to je právě to prostředí, které umožní jakékoliv nemoci, aby se rozvinula. Ať jsou to ty podzimní virózy nebo jakákoliv jiná závažná nemoc potom. A to je teď opravdu zajímavé, že se o tom hodně mluví, překyselení organismu. To je totiž takový zvláštní jev. Přírodní lidi, léčitelé, bylinkáři, prostě lidi, co žijou v sepěti s přírodou, tak o tom vlastně ví dávno. Zase vemu čínskou medicínu. Je to jenom rovnováha mezi něčím a něčím. V tomhle případě mluvím o rovnováze mezi kyselinami a zásadami. Ty kyselinotvorné látky jsou většinou ty, co nám chutnají. To je třeba ten cukr, kouření. To je všechno to špatné. Všechno to, co vlastně v čem žijeme a co pro nás je teda příjemné, ale nedělá nám to dobře. Ty kyselinotvorné jsou zase ty zdravější a bohužel to používáme míň. Docela se vytrácí ovoce, zelenina z denní zběžné stravy. Nevím, jestli děti ještě nosí opravdu to ovoce do školy, ale mám pocit, že si radši koupí v automatu nějakou kolu, která zase překyseluje, protože je v ní hodně cukru. Takže skoro, jak vás tak poslouchám, mi to připadá, že nemá cenu se léčit, pokud je ten organismus v tom stavu té kyselosti. Když je organismus překyselený, tak vlastně i dalšími léky nebo já nevím, zásahy, to je jedno, jaké zásahy jsou tam, prostě vždycky překyselí ten překyselený organismus. Takže přes příští středu budeme
budeme pokračovat, budeme odkyselovat a čistit střevo. Výborně, těším se, děkuju. Děkuju.